Jedním z velice pěkných a myslím si, že dost povedených neků je tenhle ten Amigo. My jsme si ho, Kizliar Amigo, my jsme si ho tady už představovali, tuším v modré barvě. Tohle je oranžovo-černá verze. Z AUS 8. Ani nevím, jestli se nedíval, jestli tradičně je vyráběné i v té D2 verzi. Zjistíme, uvidíme. Možná třeba je vyráběný a třeba ho neumí náš dodavatel. Ale já si myslím, že ta AUS 8 úplně stačí na podobný typ nože, naprosto perfektní. Myslím si, že se to Kizliaru povedlo. To příjemný malý utilitáček s několika možnými úchopy. A praktickým, myslím si, že i funkčním pouzdrem na krk. Trošku mě tady možná chybí klips, nebo aspoň volitelně montovatelný klips pro přidělání na pásek nebo na kapsu. Ale je to v první řadě nek, takže na krk super.